Ahoj. Ahoj. Vítáme vás tady na Instagramu Detoxikuj život. Z dubnového workshopu vás zdravíme s Ondrou. A mysleli jsme, že by bylo fajn, kdyby si lidi přivezli kola. A Ondro, jak to dopadlo? Dopadlo to tak, že máme sníh. Dneska tady byli jak pěškaři, tak i lidi na kole. Takže koukejte. Máme duben a střídá se to. Krásný jaro. Je sluníčko a padá. Takže jo, takže se budeme těšit na květen. V krátkém tričku a šortkách. Mějte se krásně. Ahoj. Přijeli jsme doma, ale už to bude.